get some tequila. Takže bezen lidi, já vás vítám od dalšího videa a dneska tady máme opuštěný aktulky. Jo, teďkon asi před chvilkou jsem vydala Pandory. A teď teda si natočím nový zbarvení u starších koní. Tyjo, já už neumím mluvit, takže se omlouvám. Jsem dlouho nenatáčela. A pojďme se na ní vrhnout, je tam ten Hanover, a což já jsem čekala na jedno jakoby nový zbarvení, takže na to jsem hodně zvědavá. A rovnou jsem šla sem tady k Mustangovi, tady k prdíkovi, bílýmu. Wow. Takže stojí si 969, což si teda myslím, že všichni víte, protože už jsou tady dlouho, nevím jestli 2 týdny nebo týden. Nejsem si jistá, mám tu ještě ty questy od Jamieho z Fort Pinty, takže tak. O, ta hlavička se mi tak jako, no, úplně asi jako nebude můj favorit, ale je celkem pěkný. Teď přemýšlím, kam jít první. Asi pojedeme do Moon Village. Jep, do Moon Village. ohledně natáčení teď opravdu nevím, jak to bude. Samozřejmě nevím ani, jak to bude jakoby se Saskem natáčení a tak dále, takže se asi necháme společně překvapit. Juj, matko, ty můžeš fakt krásně jezdit. A hrozně mi vadí, jak tu kameru mám na tom velkém koni tak hodně blízko. Oh, to je zase hrozně daleko. Oh, bože. Jo, Natka si neumí vybírat. Tyjo, já ještě nevím, co jste říkali na ty aktulky ohledně Pandory. A doufám, že jste to tam brali trošičku s ohledem, jak jsem tam v podstatě křítila. A tak, já jsem se do toho tak žila a úplně mi to, jak to mám říct, úplně mě to uneslo. Ale jako byly to pěkný questy. A jsem zvědavá, co je s tím Jamesem. Já jsem řekla Jamiem, že jo? Oh, bože, to se omlouvám. Tak, já to asi stříhnu, než se tam dostanu, protože úplně nevím, co mám říkat. Tak, už se blížíme a měl by tady být ten frýzák. Jo, tady je, já jsem si ho nevšimla. Oh my gosh, jak má tu lisinku. On je hnědej nebo černý? Čekej. O, ten je sladký. 890, dobře. O, trošku mi připomíná Volkra mýho. Ale je fakt sladoučký, nebo sladoučka. O, já nevím. U těchto koní mi hrozně jakoby furt chci dávat jako holky, jak mají tu dlouhou hřívu. A tak. Ty jo, a ta hudba mě hrozně štve. Neskutečně. Pšturba. Tak. Wow, tak ten je hrozně pěkný, ten se mi hrozně líbí. Oh, jak má ty ponožky. Oh, ta lisinka, to růžový tady, to je hustý. Wow, konečně trošičku propracovanějšího, hlavně u té lisinky. Wow, tak tenhle se mi hodně líbí. Tak já mám pro frýzáčky slabost, takže tenhle se mi hodně líbí. Ale nejvíce asi zvědavá na toho Hanovera, protože já si chci nějakýho koupit, ale úplně nevím, jestli černýho. Protože mám hodně černých koní, tak úplně nevím, jestli to, takže snad tady ten bude mi vyhovovat nebo bude se mi líbit, takhle. Když na tím tak přemýšlím, tak dlouho jsem si nekoupila žádného koně a myslím, že ty srdce se mi tady budou hodně kumulovat a budu jich mít fakt hodně, protože už to v podstatě nehraju, tu hru. A občas si se mnou tak vlezu, ani ty aktulky už nestíhám. takže určitě se mi to tak bude hrozně hromadit. A už teď mám skoro 3 tisíce, což já si nekupuju, což určitě vědí fanoušci a tak. Oh my gosh. Oh. Ježiš, ty má sladký kukuč. Ježiš, ta hříva je otřesná. Já si nemůžu pomoct, ale ta hříva je fakt strašná. Oh. Když on je takovej obyčejný, no, obyčejný. Oh, ta lisinka je pěkná. Oh. Tak. Jinak zdá se mi, že už i opravili, když máte červenýho smajlíka, takže ten kůň neběhá tak rychle. Bohužel nestíhám ani ty koně krmit, takže... O, prosím, prosím, pojď.
Děkuju. No tak, prosím, prosím. Děkuju. Tak. O. Přijde mi takový utrápený, jak má ten sestřih. No, nevím, jak takový choudě. Hrozně takový. O. A smutný skoro. O. O. To má kukuť. Jak vypadá ten bílej, když se něco tak... Ten nemá takový kukuť. Mně se rovně. Úplně nemá takový smutný kukuť. O, tenhle ten má takový smutný kukuť. Tak tenhle se mi líbí. O. Ale je takový zase lesklej, takový... To zbarvení, jakoby už se to hrozně opakuje, což samozřejmě je jakoby jasný u těch koní. Ale jak dělají furt nový a nový koně, tak je to furt o jedna a tom stejným v podstatě. Ale, o. Asi do něho půjdu později, až vymyslím jméno a povahu a tak dále. Ale nejdřív se do něho musím zamilovat v uvozovkách, chápete? Tak jo. Takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Byla bych moc ráda, kdybyste napsali svůj názor na tyhle koně, v případě, jestli nějakého z nich vlastníte. Děkuji, že jste se koukali a snad někdy u dalšího videa. Zatím!